Jene, gratuluji vám k vítězství, gratuluji vám také k zisku této drobné ceny, jste hráčem utkání a říkám si, Juroškovi to teď ve Zlíně musí mít opravdu rádi. Víte, proč to říkám? Tak určitě vím, akorát brácha tady dal nebodový gol, takže si ho určitě vychutnám, ale tak samozřejmě jsem rád i za něj a i za to, že dneska jsme to zvládli 3 body. Ano, váš bratr se tu prosadil před 2 týdny v utkání v dresu Slovácka. Vzpomněl jste si na to dnes na hřišti, když jste skóroval? Tak určitě hned, jak to tam zapadlo k té tyči, vlastně, tak jsem si na to vzpomněl, že brácha dal vlastně na stejnou bránu gól. Jenom jsem doufal, že my to proti ním zvládneme 3 body, ať se můžeme na ně dotáhnout. Předpokládám, že i pro vás nakonec asi bylo překvapením to, že balon skončil v síti. Pomohl vám pohyb Abdullah Jotanka, který asi mohl trochu zmást Stanislava Dostála? Tak určitě, on tam byl výborně postavený, já jsem to tam vlastně nahodil, viděl jsem ho tam jedinýho, snažil jsem se dostat za toho stopera a zapadlo to tam pěkně, takže je to pro nás důležité vítězství tady. No. Baník byl dnes herně lepším týmem, ale chyběl druhý gol. Budete souhlasit, že prostě chyběla druhá trefa, která by dodala výrazně víc klidu? Tak samozřejmě, to všichni jsme viděli, že myslím si, že jsme Zlín k ničemu nepustili, ten druhý poločas byl výborně jako kompaktně zvládnutý, ale chyběl tomu ten druhý gól a byly to nervy až do konce. No. Vybavil jste si, prosím, zase ten týden starý zápas s Bohemians? Tak určitě nikdy nevíte, prostě když vedete o ten jeden gól, to prostě tam může být nějaký závar do vápna, centr, penalta, cokoliv, takže ale zvládli jsme to fakt dobře kompaktně, byli jsme obezřetní a naštěstí nás to nepotrestalo, že jsme ty šance nevyužili. Ještě na závěr, nastoupili jste znovu v těch černo-zelených dresech, to jsou prý hornické barvy, nebudete v nich chtít hrát neustále, protože i v Mladé Boleslavi to přineslo 3 body a tam jste předvedli vynikající výkon. No, tak teď už to můžeme zkusit i doma, asi tam jsme dlouho nevyhráli v těch černých dresech, takže máme dobrou sérii v nich, no, patří to asi k té Ostravě, takže jsme teď vítězní horníci asi v nich. Děkuji vám. Děkuji.